Někdy se člověk bojí si přečíst odborný článek. Odborný řetěz poznáš podle nejslabšího odborného článku. Tam žádný plyn není, ni, tak ho přidej, ni. Jak můžeš přidat plyn, když je to elektrický zařízení, tak přidej plyn, ni. Větrník jako hlemíšť se zvolna nebem točí, a jako hlemíšť elektrický trony lezou skrz dráty až domů. Ze zásuvky na mě kouká elektrický out. Elektrický out. Ten umí vším hnout. Elektrický out. Ten umí vším hnout. A teď vy. Elektrický out, to není žádnej prout. Elektrický out, můžeš však ohnout, stejně jako prout. Elektrický out, to není žádný blout. Ani malo, ani velo, blout, to není elektrický out. Chtěl bych znát a chtěl bych jít tam, kde žije elektrický klid, tam, kde nula k nule se k zemi vine, nulák se vine, k zemi se vine, nulák, nulák se vine, k zemi se vine, nulák, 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 nulák. Jak chceš však nulák ohnout, to nezekni, jak ho chceš ohnout. Můžeš možná ohnout proud, můžeš ohnout out. Nulák nevohneš. Elektrický pouť se vydal na svou pouť, tak na ní taky se mnou pojď. To je písnička, kterou si zpívají lidi, když čekají na elektriku. Je třeba jeden dvádvánca. Každý člověk jako asfér se elektrikou dostává do jiných sfér. Já třeba z Davids do hrdlořez úplně klidně ještě dnes. Jo, ještě dnes. A kam nejde elektrika, tam musí doktor. Tam musí doktor autobus.
autobus někdy? Berete autobus proti elektrice? Nejste už závislí na elektrice? Někdy byste to měli jako léčit autobusem. Berete autobus proti elektrice? Proti proudu? Proti závislosti jako na elektrice? No jistě závislosti, jako říká se tomu trolej nebo závislost. Trolové, trolové, s trolejemi všude jsou. Trolové, trolové, s trolejemi všude jsou. Jedeme kolejemi a pod těmi trolejemi jako malí trolové. Přemýšlíme o love. Vědecký výzkum je určitá onanie, my to uznáváme u nás v ústavu, je to prostě pořád doklad, to sami vyplňujete tyhle ty žádosti o ty granty, že jo. Potřebujete grant, nebo aspoň něco středního, nebo něco malého. Ale samozřejmě ideálně, když se někdo ukáže jako velký grant a prostě poskytne nám na tu naši, takovouhle, jakoby samohonu, takovou tu podporu, protože o co se jedná jinýho, když děláte 20-30 let furt dokola jeden výzkum, jak to označit jinak, víte, nedá vlastně označit jinak, nedá se.